Takže domácí trenér Salim Hebouse určitě lepší náladě než kouč soupeře. Sali, dneska 7-0, krásný květnový výsledek a máš radost určitě. Jo, tak mám radost hlavně kvůli Jirkovi, protože jsme hráli na tu nulu, protože Tomáš Foferka dneska Jirku dotáhnul v počtu nula a tak jsme si říkali, že musíme hrát na tu nulu, tak to byl základ. Neby stačilo 1-0, jako hlavně, že tam je ta nula, no. To byla asi největší radost pro celý tým. My jsme věděli, že nás čekají háje a po hájích máme tři těžké zápasy, Bohemians, Královice a Cholupice, což by ještě mohlo hodně zamotat celým průběhem, pokud bychom dneska neuspěli. Je to tak? No, tak kdybychom dneska neuspěli, tak by to bylo jako velká komplikace, no. Tak uspěli jsme, no a takže budeme jenom čekat a budeme hrát, uvidíme, jak to dopadne příští týden, že Bohemka velmi, velmi, velmi dobrý mančat jako na hře a Královice, já myslím, že prostě bylo by to zajímavé, kdyby to bylo v tom vzájemném souboji tady, no, tak uvidíme, jak to dopadne, nevím. To je nervózní dneska právě vzhledem k důležitosti tohohle zápasu před utkáním? Ne, nebyl jsem vůbec nervózní. Nervózní jsem byl možná minulý týden na konci utkání, protože Čavka hrál takový zvláštní fotbal a byl takový zvláštní atmosféře i se zvláštníma rozhodnutíma rozhodčích, ale to, tak to bylo jediné, co jsem byl nervózní, ale jinak jako, já myslím, že jsme si jako věřili, že utkání zvládneme, že k tomu přistoupíme jako v pohodě, tak jak jsme k tomu přistoupili a zodpovědně, tak jsem říkal, že to utkání, jak jsme hráli na posery s těžkým soupeřem, tak jsem s tou Admirou, tak si myslím, že k tomu kluci přistoupili dobře a výsledek je na snadě, no, 7-0, dobrý. To byla exibice na závěr. Tak jako mrzí mě tam akorát to, že některé šance ještě nebyly proměněné, protože si myslím, že těch gólů mohlo být daleko víc, ale taky stejně těch 7-0 je hezkých, no, tak jako já myslím, že Pišta vzhledem tomu, že v týdnu bude mít narozeniny, tak si dal docela hezký dárek. Sali, děkujem a přejeme ty tři kola, které nás čekají, aby jsme to dobře načali a aby jsme tady možná za 14 dní se odehráli zajímavý zápas s Královicema a třeba se i radovali. Jo, díky, no, tak musíme všichni táhnout za jeden pro vás, aby jsme měli všichni společnou radost, včetně tebe i tady pana kameramana. Díky. Taky. Díky.